Tak dobrý den, já jsem vás ráda přivítala a jsem moc ráda, že jste přišli v tak hojném počtu. A myslím si, že naše téma dnešní, kterým vás provede naše úžasná kolegyně Silvia Jančová, se do před vánoční doby vyloženě hodí. To jsou všude emoce a děti a všichni jsou nadšení, šťastní, tak si pojďme říct něco o těch emocích. A já už přivítám Silvi. Ještě jednou dobrý den nebo dobré ráno. Já bych se vás ráda zeptala, co si pamatujete ze včerejška nebo z minulého týdne, cokoliv, jakoukoliv situaci. Zkuste se zamyslet. Jestli to bude nějaký jako hodně odvážný člověk, tak budu ráda, když nám to nějak jako verbalizuje nahlas. Jestli někdo takový by chtěl. Já jsem zažila včera jako intenzivní pocit štěstí, jako že jsem byla strašně šťastná. Že jsem stihla poslední autobus. Skvělý. Máte tam někdo něco? Cokoliv. Dobré, špatné. Minulý týden redukovali v práci, ale ještě mě tam jako věznili v té výpolední době a minulý pátek mě řekli uchti, tak to bylo vysvobozené. Aha. Jasně, když se něco rozhodne, tak se vždy u toho uleví. My jsme měli na CIO škole poprvé setkání s průvodci a se synem a na rozdíl od nové školy, tak tady vám hodně chválili, tak to jsem věděla. Děkuji moc. Já jsem se ještě ptala tady jedné kolegyně, na co si vzpomene. A i hned bych řekla, tanec. Včera se mnou tančil novotňák a bylo to super. Nějaký pseudoválčík. A pak jsme jeli spolu na jedné koloběžce. Evidentně jako velice, velice jako něco příjemné, zábavné. A ptala jsem se dcery, ona mi říká, má 8 let, nemůžu najít toho malého medvídka, už jsem ho neviděla asi půl roku, tak to pus hlavě mi. No jo, to se řekne, já to pořád pouštím a pouštím a pouštím a nic. Tak asi takhle. Proč já jsem se vás na to ptala? Protože věci, které my si pamatujeme, nebo se nás nějak jako dotknou, se téměř vždy týkají emocí. Jestli jste včera dobře vyplněli excelovskou tabulku, no to si jako za týden nevzpomenete, protože je to pro vás nějaká rutina, něco, co vás emočně neoslovuje. A tyhle situace, co jste řekli, stihla jsem autobus a ulevilo se mi a tak dál, tak jsou vlastně o tom, že v sobě nesou nějaký emoční náboj. A ty emoce, ačkoliv si to uvědomujeme nebo ne, a nám vlastně vstupují do života neustále a ten náš život ovlivňuje víc, než si dokážeme představit. A kdo nebo co za to může? Odpověď je jednoduchá, vždycky to můžeme svalit na evoluci. Protože emoce jsou mnohem starší než lidská populace a jsou mnohem starší ty emoce než naše rozumové uvažování. Když máte doma nějakého domácího mazlíčka, tak myslím si, že na něm poznáte, jestli má strach, prožívá radost, smutek, je vyděšený. Prostě to jsou emoce, které vlastně máme nějak jakoby společné. A proč vlastně jakoby to emoční uvažování a rozvažování je starší a silnější? Protože by je rychlejší a častokrát je správnější. Když jsme ještě lovili ty mamuty, tak vždycky bylo lepší a rychlejší jako utéct před nějakou překážkou nebo nebezpečím, než si rozumově zvažovat, jestli to reálná hrozba, není reálná a co se stane a nestane. A to, že vlastně to emoční rozhodování jsme takhle používali, nám umožnilo vlastně jako přežít, protože bylo rychlé. A protože se to osvědčilo, tak si to v sobě neseme pořád. A vlastně i náš mozek, naše hlava je vlastně tak uspůsobená. Často slýchám, že lidi o sobě říkají, já jsem rozumový typ, já jsem analytický typ. Je možné, že ta míra té analytiky a rozumu je tam větší, ale v podstatě ty emoce tam vždycky jsou a z jednoho jediného prostého důvodu. Všechno, co zažíváme, nám přes míchu jde vlastně do mozku. A
prochází to vlastně limbickým systémem. To je ta starší část mozku, kde prožíváme, rozhodujeme se. Tahle ta část mozku neumí číst, psát, počítat, ale vlastně rozumí emocím, rozumí metaforám, rozumí intonaci, gestám, pohybu, řeči těla. A až pak to, co já zažívám, co vnímám, se dostává do té mozkové kůry, kde to podléhá rozumovému zpracování. Jako taková ta vyhýbka moc neexistuje. Takže já to říkám jenom proto, aby jsme si fakt uvědomili, že ty emoce, i když třeba u dětí se projevují víc, protože ta tendence jít je ven, těch emocí je hodně velká, tak vždycky tam ty emoce jsou. Je to zvláštní, že vlastně to, že my používáme, nebo se po nás chce, aby jsme se nějaké rozhodovali, a my na to používáme mechanismus, který je starý miliony let. Přesto jako nás všichni tlačí, aby jsme byli rozumní. Takže ono je dobré jako najít mezi tím nějaký soulad. Emoce mají ještě jednu vlastnost, že jsou spontánní. My je ze života nevytěsníme, prostě jsou tady s náma, a co se nám to líbí nebo ne. A prostě myslím, že ani není dobré je nějak kategorizovat na ty dobré a špatné. Oni některé jako jsou, že to prožívání jako příjemné, a v jiných případech vlastně to prožívání jako méně příjemné. Ale nevím, jestli se dá rozhodnout tuhle tu emoci, já už nikdy nebudu pociťovat. To je prostě, vy se nerozhodnete. Prostě to přijde a tu emoci najednou cítíte. A až pak o ní začnete přemýšlet. Tak. Se tady motám. Jak jsem řekla, emoce mají tendenci jít ven. Oni mají vlastně takový jako název, protože pocházejí ze slova, nebo to slovo emoce pochází ze slova ex movere. Movere je pohyb a ex je ven. Takže všechno vlastně, co prožíváme vevnitř, se navenek nějak projevuje. Někdy je to víc viditelné, někdy méně. Za projev pohybu se dokonce považuje to, když úplně stuhnete a nejste schopni toho pohybu. Ale víte velice dobře, že ta řeč těla je někdy mnohem výmluvnější. A když znáte svého muže, své děti, tak už nikdy jako jim stačí pohled. Nebo toho svého partnera nemusíte ani vidět, jenom slyšíte, jak otevře dveře, a vy víte, co asi bude jako následovat. Takže ty emoce mají vlastně tendenci projevovat se na venek. A u dětí ta tendence jako projevovat ty emoce na venek je mnohem, mnohem větší. Proto oni často běhají, křičí, ječí, třeští, a je to v pořádku, pokud jako někoho neohrožují, nebo vám to extrémně v něčem zrovna jako nepřekáží, tak je to v pořádku. A právě vlastně tím, že se projevuje na venek, tak pak je můžeme krásně číst, a někdy vidíte možná u někoho pohrdání, u někoho těch dám vpravo, možná nějakou žárlivost, možná závis, nevím, jinak je tam slečna, nebo můžete vidět jako nudu a únavu, nebo naopak, takovou ten boj, vztek, možná že až agresi, nebo spokojené se sám se sebou. Nebo velké překvapení a šok. Tohle hodně známe, myslím, takový ten hněv, vztek. Nebo taková ta nefalšovaná dětská zvědavost a veselost. A nebo jednoducho radost či štěstí, které bychom u svých dětí chtěli vidět asi nejčastěji. Já bych ráda v průběhu toho, jak budu mluvit, vždycky vám uvedla nějaké malé tipy na to, co byste mohli zkusit s těma dětičkama, protože si myslím, že teď o těch Vánocích bude na to trošičku víc prostoru. A co se týče řeči těla, je dobrý děti upozornit na to, že
nejenom to, co říkáme, ale jak se lidi tváří, jak se pohybují, jaká mají gesta a mimiku. I to hodně napovídá o tom, jak se cítí a jak jim je. Když půjdete s dítkem po ulici a budete mít chviličku času, můžete si zahrát takovou hru, že budete typovat a odhadovat, jakou náladu nebo co si myslí, jak se mají ty lidi, které zrovna míjíte. Je výborné se v tom střídat. A v podstatě je jakoby jedno, co to dítě řekne. Má to být zábava, legrace a je jedno, jestli to vlastně odhadne správně nebo nesprávně. Protože vlastně ani nevíme, jestli v tu chvíli některé věci se nedají tak jednoduše odečíst, jak ty obrázky, které jsem vám ukazovala. Ale vy vlastně jako touhletou hrou jako poukazujete na to, hele, všímej si toho, protože je to důležité. Takže to je takové to zaměření pozornosti nejenom na to slovo, ale aby ty dětičky si všímaly i jiných věcí. Některé děti jsou schopné jít se zeptat tam toho pána, jestli jste to natypovala správně, tak na to buďte opatrní, to už se taky stalo. V souvislosti s emocemi se v poslední době mluví o emoční inteligenci. Emočně inteligentní lidé jsou šťastnější. Jsou šťastnější než ty lidi, kteří nedokážou se svýma emocema nějak jakoby nakládat a co je zajímavé, jsou v životě i úspěšnější. Definice emoční inteligence je spoustu a nejsou důležité. Nicméně já jsem tady vybrala výrok Aristotela, který se mi moc líbí. Já myslím, že tam schováno přesně, co je ta podstata. Já to přečtu. Každý se může rozlobit, to je snadné, avšak rozlobit se na toho pravého člověka tou pravou mírou, ten pravý čas, z toho pravého důvodu a tím pravým způsobem, to už tak snadné není. Takže emoční inteligence není o tom, že nebudeme pocitovat hněv, klidně ho můžeme pocitovat a je to v některých situacích je to naprosto legitimní a správné. Ale emoční inteligence je vlastně nejenom to, že poznám, co se ve mně děje, ale je pak o tom, že dokážu se svýma emocema nějak rozumně nakládat. A já vždycky na to říkám tu jednoduchou větu. Nakládejte s emocema tak, aby neubližovali okolí, ale ani vám. Neubližovali jako znamená, jo, tak já teď jako řeknu, tak ty jsi mě naštval a já teď můžu křičet, práskat dveřmi a případně používat sprostá slova. To takhle jako nemá fungovat. Ubližuju nějakým způsobem okolí, nebo typická situace, kde jsme jako rodiče přetížení a přijdeme domů a jsme rozlobení, tak to většinou schytají ti naši nejbližší a často děti. A jak jsem říkala, neubližovat sami sobě. To je, když ty emoce držíte v sobě a nemají ventil. Ten správný ventil. Tak to není dobře a často se zaměňuje to, že emočně inteligentní člověk je vždycky v pohodě, je vždycky vyladěný, nemá problém, nezlobí se, nežárlí. Není to pravda. Emočně inteligentní člověk je člověk, který pociťuje všechny tyhle ty emoce, akorát s nima dokáže rozumně pracovat. Pozor na ty potlačované emoce, protože se říká, že ty potlačované a nevyjádřené emoce znamená nemoce. A je to často pravda. Bojíme se ty emoce dávat najevo, ta společnost k tomu není úplně přístupná a otevřená. A pak jsou jako plné čekárny u psychologů a psychiatrů. A pokud jako nevíte, jak s tím naložit, doporučuji u dětí i u dospělých fyzickou aktivitu. Běhat, křičet, dupat, prostě cokoliv, co vám tu chvíli pomůže. K té emoční inteligenci. Kromě toho, že ty pocity máme poznat, nakládat s nima, patří ještě empatie, schopnost vytvářet kvalitní vztahy. Tak, jenom krátce. Vztah rozumové a emoční inteligence jsou na sobě nezávislé. Tady ten fajdulák. Pro človíček. Tady máme IQ, to znamená rozumové schopnosti a osobnost, to znamená nějaký ten váš temperament, jestli jste cholerik, sanguinik a podobně. Tyhle ty dvě veličiny jsou hodně statické a můžeme je jenom velmi málo ovlivnit. Rozumová inteligence, ačkoliv se to nezdá, je
pevná v podstatě. Vy v průběhu života můžete studovat, učit se, ale váš inteligenční kvocient se posune jenom o kousíček. A za mě testy IQ měří jenom vlastně čtyři základní jakoby oblasti, prostorová orientace, analýza jazyka a tak dále. A to je jako jenom výseč toho, co my pro ten život potřebujeme. Přikládá se tomu příliš velký význam. Nicméně je vlastně dědičná a je vlastně prvně daná. A taky ta osobnost. Jestli jste cholerik, melancholik, jenom těžko si jako flegmatik řeknete a já budu cholerik nebo budu sangviny. To nevím, komu by se, no, co se vám podle mě nepovede. To se nepovede. Takže to jsou věci, které jsou jako hodně, hodně pevné. Ale ta emoční inteligence je věc, kterou můžete velice dobře ovlivnit a je tam velký potenciál jako nějakého progresu. Samozřejmě čím se začne pracovat na emoční inteligenci dřív, tím je to lepší, protože ty dětičky to nasávají jako houby a říká se vlastně, že do toho 6. nebo 10. roku, že to je vlastně to nejlepší období, jak na ty děti působit, protože to pobírají úplně nejlépe. Když se s tím rozhodnete dělat něco vy, i v dospělosti samozřejmě ten progres tam je, anebo je tak rychlý. Jak jsem jako říkala, nebo já se vás ptám, co byste si přáli pro své děti? Dvě, tři věci. Byt. Jako doživ. Ať je šťastný a zdravý. Co ještě? Kdo má nějaký nápad? Zdraví a spokojenost. Zdraví a spokojenost. To jsou nejčastější odpovědi. Přesně zdraví, spokojenost a štěstí. Skutečně výzkumy potvrdili, že když se s dětma pracuje a mají rozvinutou emoční inteligenci, tyhle ty děti jsou spokojenější, jsou šťastnější, dokážou udržovat lepší mezilidské vztahy, jsou asertivnější, lépe pozitivně jako naladěné a mají nižší hladinu stresových hormonů v krvi. A co je zajímavé, oni mají lepší výsledky i ve škole. Když si vezmete dvě děti, které mají stejné IQ, a jedno to dítě bude mít rozvinutou emoční inteligenci, téměř s jistotou to dítě s rozvinutou emoční inteligenci bude úspěšnější ve škole v nějakých předmětech. Samozřejmě nebude úspěšnější o tolik, protože tam je zase limit těch rozumových schopností, ale bude úspěšnější než to dítě se stejnou inteligencí a bez té emoční inteligence. Je to proto, že ty děti s tou vyšší emoční inteligencí dokážou nakládat se svýma emocemi. Se strachem, se stresem, dokážou se lépe vypořádat s neúspěchem, mají pozitivní přístup k životu a to všechno vlastně ovlivňuje to, že se jim daří lépe. Ale to samé platí i u dospělých. Jo? Často si jako říkáte, a jak je to možné, že tenhle ten člověk je jako úspěšnější než někdo jiný a je to často právě proto, že on dokáže vlastně s těma věcmi a emocema a vztahama nakládat lépe. Jsem řekla, že nějakých pár typů, co se dá dělat s těma dětma. V první řadě, my jsme pro děti velkým vzorem. Děti nás napodobují a ve chvíli, když já chci ze své dcery mít pohodové šťastné dítě a budu neustále hystericky doma křičet, tak s ní pohodové a šťastné dítě prostě nevychovám. Tak to prostě je. Je fajn, když jsme dětem vzorem, ale takovým vzorem, který mají šanci jako dostihnout. Někdy se setkávám s tím, že rodiče ve snaze a v dobré jako víře předkládají své životní příběhy dětem, jak se jim všechno podařilo, jak jsou úspěšní a jak jim to všechno jde. Ale pro děti je to nedosažitelný vzor. Já takhle prostě šikovná a vždycky, aby mi to šlo jako maminka, nebudu. A ono to ani není pravda. Takže když mluvíte se svýma dětma, buďte pravdiví a autentičtí a klidně řekněte, že to se vám nedaří a nevíte jak na to a to jste udělali špatně. Protože dáváte dítěti najevo, že to máte úplně stejně,
úplně se stejnýma emocema bojujete a neumíte si rady, třeba nakonec se vám to nějak podaří, ale jste na jedné lodi. Není to, o tom, jako ty dítě budeš mluvit o svých emocích, já ti budu poslouchat a pomáhat ti. Ve chvíli, když to jako neuděláte vy sami, tak to jako nebude fungovat. Zase tip na nějakou aktivitku, jak to můžu tak nazvat. Ve chvíli, když s dítětem řešíte něco, jako kdo půjde vysypat odpadkový koš, cokoliv, je fajn zkusit si vyměnit role. Normálně, řeknete, Honzíku, já si fakt jako s tím nevím rady, jako tvůj táta, hele, pojďme to otačit. Já budu Honzík a ty budeš táta, zkus to se mnou nějak jako vyřešit. Prosím, nehroďte to. Budete aspoň trošku přístupy, protože si umím představit, že z toho vzniká jako velký boj. Ale co je důležité, jednak dítě si zkusí jako být ve vaší kůži, jak to je. A dáváte mu jako pocit, že může o něčem rozhodnout, samozřejmě, jak to bude. Ale další věc je, že často, když tohle to uděláte, tak se chytnete za hlavu a si řeknete, pane bože, takhle mluvím, takhle argumentuji, protože ono zrcadlí. Takže to je jako fakt jako krátká zábavná záležitost a poznáte na tom mnoho věcí. Vřele doporučuji. Takže u takových těch úkolů, jo? Nebo prostě, když člověk jako něco jako zadává, nebo u nějakých ještě těch problémů. Prostě ve chvíli, když si s tím nevíte rady a potřebuje to vyřešit a není ta situace vyeskalovaná tak, že se fakt na sebe už hodně zlobíte, jo? Převést to jako na hru. Ať si to dítě jakoby zkusí. Zkusí si to samo. Ještě bych ráda podotkla, že je to o emocích, jsou nám vlastní, většinou tak jako intuitivně víme, jak s nima jakoby zacházet. A není jako úplně nejšťastnější příliš jako teoretizování. Je dobrý převádět to do her, do zábavy, a tak, aby to plynulo nějakým způsobem přirozeně. A hlavně to, že uděláte nějakou chybu, jako rodiče uděláme, s tím se musíme smířit. Prostě je to tak. To, jaké chyby naděláme, to se dozvíme, až naše děti budou dospělé. I s nejlepším úmyslem, když to budete dělat, tak vám dítě jako v dospělosti něco řekne, že si odneslo a že bylo špatně. Jsem z 5 dětí, máme stejné rodiče, dokonce sourozenci jsou jednovaječná dvojčata. A když se dneska sejdeme a mluvíme o nějaké situaci z dětství a tak, tak někdo si to vůbec nepamatuje. Někdo tak jako jo, to bylo, a někdo to bere jako velkou jakoby újmu, nebo že se ho to příliš jakoby dotklo. A prostě skutečně žijte s tím, že nějakou chybu uděláte nevědomě, protože to u nás v nás vevnitř je tak komplikované, že jenom těžko vždycky ty věci budete dělat správně. Tak vás chci poprosit, jako, pracujte s těma dětma, dělejte s nima, dělejte chyby, klidně se třeba omluvte, když o těch chybách zrovna víte. Otevřenost k tématu, to je vlastně o těch emocích mluvit, protože ne každý to umí a ne každému je to vlastní. Tlačit někoho, nějakého velkého introverta, aby byl najednou otevřen a všechno sdílel se všema, to moc jakoby nefunguje, musí to být skutečně pravdivé. A ještě vlastně k těm vzorům. Vy často jako nemusíte u dětí skutečně jako říkat, má to být tak a tak. Já zase jako možná jenom taková inspirace. Je dobrý, když někdy své počínání komentujete a nemusíte teoretizovat. Příklad. Mami, ty jsi volala teď Pavlíně. Jo, volala jsem Pavlíně. Ale vy jste se pohádali, vy jste nemluvili spolu. A já říkám, jo, víš co, mě to fakt nebavilo, bylo to nedorozumění a prostě je to v pořádku a už jsme si to vyříkali, odpustili a v pohodě. Komen dítě si odnáší tohle. Máma to dělá, asi je to jako v pohodě. Je tam to odpuštění, nedělá se z toho příliš velká věda a máma zavolala první. A vy nemusíte nic říkat, jak to má fungovat v životě. Ono to dítě vidí nebo slyší. Jenom to, že to nějakým způsobem verbalizuje. Samozřejmě pro dětičky je nejlepší, když na ty věci si můžou šáhnout, můžou si s nima hrát, můžou si něco vyrobit a hlavně to musí být zábava. Čím menší dítě, tím větší zábava to musí být. Protože samozřejmě jsou situace, které zábavné nejsou, ale když jde o ten jakoby nácvik a nějaké ty aktivity,
tak samozřejmě čím je to hravější, tím lepší. Často děti děláme, že zpochybňujeme jejich právo na emoce. Jako. Děti se zlobí, my nevíme vůbec jako proč. Často je to proto, že tím dětským cílům, nebo proč oni se zlobí, ani nerozumíme. A takové věty typu jako nemáš důvod se zlobit. Jako pocitovat tu emoci je legitimní záležitost každého člověka a je nezpochybnitelná. Jestli se to dítě zlobí, tak se zlobí. Ono nějaký důvod má a možná není schopno vám ho říct, ani samo možná jako si ho nevyidentifikovat, ale to právo a ten jeho pocit hněvu tam je. A tím, že mu to budete vyvracet, že nemá důvod se zlobit, se jako nezmírní. A pak je důležité být šťastný. Já nevím, jak jste na tom, no, asi jo, tak. A protože ono se zjistilo, že vlastně česká společnost jako globálu není moc šťastná. Jako nefungují vztahy, nejsou lidi spokojení se svým životem. A se vracíme k té nápodobě. Jestli chceme pro své dítě štěstí, my šťastní nejsme, a děti napodobujou, tak jak jako máme vychovat ty šťastné děti? Prostě to je jako začarovaný, zacyklený kruh. Takže pokud fakt chcete, aby ty vaše děti viděly v životě to lepší a užívali si toho života, byly spokojené, tak je to zase vlastně, že musíme začít u sebe. Já vím, že to není někdy jednoduché, ale zase jako pár návodů. Kamarádka kolegyně, která jako úplně nemá takové to nastavení být pozitivní a samotné jí to vlastně vadí, tak se rozhodla, že si každý den něco vyfotí, něco hezkého. A to je jedno, jestli si vyfotí prostě hezkou bránu, zmrzlinu, kytku, cokoliv. To vám nezabere vůbec nic. Vlastně žádný čas a jednou za měsíc si to vlastně přes nějakou aplikaci z toho telefonu vyjede na nějakou A3, takovou mozaiku z toho. Nalepí si to na dveře na záchodě z vnitřní strany a dívá se na to vždycky. Takže vždycky tam má prostě 30 obrázků nebo 28, 31 z každého měsíce, ale dělá to cíleně, že ty hezké věci vyhledává. S dětmi teď taky jako můžete udělat, já nevím, bude nějaké volno, tak příklad si řekněte s dětma, že je jako fajn dělat třeba i radost někomu jinému a domluvte se, že každý den uděláte někomu radost. Dejte si týden nebo nějakou dobu, může to být vaše tajemství, domluvte si, komu uděláte radost, co udělá to dítě, co vy, jak ho překvapíte. A nejedná se vůbec o materiální věci. A možná, že to bude i protiváha těch Vánoc, kdy ty děti fakt jako dostávají spoustu dárků, že trošičku to posunete jiným směrem. A zase, je to jenom o tom, jako o té chvilce času najít si sednout a něco vymyslet. Jednak budete s těma dětma, jednak já mám tajemství s tatínkem a ještě budeme dělat jako radost. Takže to je další tip. Nebo jsou výborné večerní rituály. Skutečně večer si sedněte a zeptejte se, co bylo jako dobrýho na tom dnu. Jo, a jestli jako fakt nic, tak si vygooglete nějaký vtip. To je jedno. Ale zkuste ten den zakončit nějakým způsobem pozitivně. To jsou věci, které se dá jako cíleně nějak jako, když si budete uvědomit a chtít a budete je nějaký čas dělat, říká se nějakých jako 30 dnů, tak si je často jako lidi zvnitřní a pak už se stávají jako takovou přirozenou součástí. A prožívání negativních emocí. To je moje oblíbené téma. Já jsem přesvědčená, že my jako rodiče nejsme zodpovědní za to a nemá být náš cíl, aby naše děti byly neustále šťastné. Jestli to tak je, je to úžasné a děkujeme Bohu, že to tak je a všem okolnostem, ale pokud to tak není, tak nejsme tady od toho, abychom jim neustále vytvářeli ty podmínky jenom, aby se cítili šťastné. My jsme vlastně tady od toho, si myslím, možná to tak není, ale já si to fakt jsem o tom přesvědčena, že já jsem tady od toho, abych to dítě v těch jako negativních věcech, v těžkých situacích
ho tou situací provedla. Ale odžít si to musí to dítě a něco se naučit. A já jsem tady jenom proto, aby to bylo bezpečné, aby se mělo to dítě na koho obrátit, aby se mělo kde vybrečet. Ale pokud si to, teď je ten čas, kdy to dítě si to může odžít a bezpečně odžít, protože jsem tady. Ale když se to povede, tak já jsem si jistá, že když se s tím potká jako v životě jednou sama, tak to nějakým způsobem zvládne, protože už s tím prošla a navíc bezpečně se tím prošla. Znáte můj příběh o kocourovi? Já se omlouvám, tady jste ho už slyšeli. Děti nejsou malé vlastně na žádné věci, to si myslíme jenom my. Pro děti je nejhorší nejistota. Je to třeba hlavně, když máte nějaké neschody partnerské třeba a pošlete dítě do pokoje. Ono i tak ví, že se něco děje, ono vás třeba slyší a ta je jeho nejistota. Pocit ohrožení toho bezpečí je velké. Je mnohem lepší se třeba dobře pohádat i před dítětem, pokud to není hádka na celý den a je to prostě jako na 3 minuty a ještě to dítě může vidět, že se to nakonec jako srovnalo, dáte si pusu a je to v pohodě. Takže děti jsou dost velké vlastně na všechno. My jsme u dcera, já nevím, fakt byla malá, my jsme má 3,5 nebo 4 roky, jsme měli kocoura, bydlíme na vesnici, takže to je kocour jako venkovní, že jo, tak jako různě pendluje. A měla ho asi 3 týdny, to koťátko, a stalo se večer to, že to kotě přejelo auto. Tamička už spala a my jsme teď jako se svým mužem jako vymýšleli, jako teda jako jsem říkala, tyjo, Pavle, tak to je jako průšvih, teda to fakt jako nevím, jak to dá. A Pavel mi říká, no musím jí říct pravdu, neberte si příklad, matka ochranitelka. No tak to jí teda jako neřekneme, to jí fakt jako neřekneme, tak jí řekneme, že to kotě se jako zatoulalo. Ne, řekneme jí pravdu. Matka ochranitelka, vyšší level. Hele, vedle ve vesnici je útulek. Já tam prostě pojedu a nějaké kotě takovéhle jako přivezu. A můj muž, ne, řekneme jí pravdu. Tak samozřejmě, tak jako nakonec jsem souhlasila. A tak jsme se jako domluvili, že jí řekneme pravdu, ráno vstala. Vzali jsme si ji a jsme říkali, Emisku, víš, co se včera stalo? Nám včera to koťátko přejelo auto. Teď nastalo hluboké, dlouhé, ticho. Pak byl takový ten srdcerivný pláč, samozřejmě, že jsem to obrčela s dcerou. A pak začalo. Mami, to není pravda. Ono se zatoulalo. Popírání skutečnosti. Jsem říkala, ne, Emičko, skutečně prostě tam v krabici a tak dále. A pak, mami, ten řidič to udělal schválně. Hledání viníka. Prostě tohle, to si fakt jako procházelo se všema těma fázema vlastně smutku a vyrovnávání se se smutkem. Téměř učebnicově, ačkoliv určitě dcera jako nečetla žádnou psychologii, jak to jako funguje, ale takhle to funguje. Takže nakonec byl pohřeb, prostě kříž, kytky, prostě všechno bylo, jak má být. A u nás se o kocourovi strašně dlouho nemluvilo. Já nevím, rok a půl se o tom vůbec nemluvilo. To je jako tabu. A pak po tom roce a půl přišla a řekla, že chce kocoura. Já jsem říkala, jako Emisku, jako můžeme pořídit kocourka, to není jakoby problém. Ale jak jsme tady jako a žijeme hodně, jako jsme venku a na zahradě, tak jako toho kocoura jako nepřivážeš a může se znovu stát něco, co se stalo. Ona mi na to říkala, mami, já vím, že se to může stát, ale i tak toho kocoura chci. A tady bylo krásně vidět, prostě, že se potkalo malé dítě jako ze smrti nějakým způsobem. Některé třeba dítě to nebude prožívat tak silně, ale ona se setkala jako ze smrtí. Naštěstí prostě jsme jí nelhali. Nějak si tím vlastně jakoby prošla. Dneska ví, že smrt jako patří k životu, že se to děje, že to je velice nepříjemné, ale taky ví, že se to někde jakoby skončí a že ten smutek a nebude vždycky tak strašně velký. A na druhou stranu to nebrání už teď jako mít kocoura dalšího a těšit se z něho. A takže jsou to negativní emoce. Já mám takový dotaz, já si ho dovolím. Já si ho prostě k vám dovolím. Já bych vás chtěla požádat. Vy jste zvedli ruku ti, kteří někdy v životě něco ukradli. Švestky, cokoliv. Zvedněte ruku, kdo v životě někdy něco ukradl.
Tam vidím, že jsme jako jsme v dobré společnosti. Děkuji. A druhý dotaz. Proč v tom nepokračujeme? Teda, já si nejsem jistá, jako... Většinou nepokračujeme. Jsem přesvědčená, že nepokračujeme. Proč v tom jako nepokračujeme? Blbý, nějak se to neslučuje s nějakýma zásadama. Je to hrozný. Je to hrozný, hrozný pocit. Přesně tak. Podle těch zvednutých rukou je velký předpoklad, že vaše dítě něco ukradne. A teď záleží, teď si představte situaci, že se o tom dozvíte a víte to. A teď skutečně jako záleží na tom, jak to vytěžíte, tuhle tu situaci. Můžete ho seřvat, dostane na zadek. Jo? Druhá situace je, že si řekneme, no on je ještě malý, nemá z toho rozum. Ale v podstatě jako mu schvalujete tohleto jednání. Jo? Ve chvíli, když jako ví, že nic tak hroznýho se nestalo, tak možná to zkusí znovu. Ale ve chvíli, když nebudete se moc vztekat, rozumně s ním promluvíte, třeba ho pošlete do pokojíku s tím, ať si o tom popřemýšlí teda. Co teda jako, ať o tom něco napíše, nakreslí, to jedno. A nebo ať jenom přemýšlí. Pak mu řeknete tak jako, je nutné to napravit. A jak to teda napravíme, musí něco vymyslet. A jako ten pocit, že se musíte někomu omluvit, nedej Bůh jako tu věc jako vrátit, nebo nevím co. Zase pozor na nějaké extrémy, nehrotte to tak, každé dítě jako pobere jako jinou míru. Ale tohle to je situace velice výchovná. A když dobře jako odchytíte, tak to poučení z téhleté negativní emoci, z toho pocitu viny je tak velké a může být tak silné, že skutečně už pak jako nekrademe dál. Protože to není samozřejmě příjemné. Takže každá ta situace se dá různě jakoby zpracovat, záleží na nás. Ve chvíli, když ty věci, které jako nejsou vhodné, jako přehlížíme, svalujeme to na to, my máme tu liberální výchovu, která nemá hranice a podobně. Tak to není správně. Všechno má mít své meze, své hranice a u dětí to platí obzvlášť.